No, prosím. Haló? Tady je Mrážek, už 1. No, prosím. To je pan inženýr Fatka? Fatka, no. Vy jste z Vršovický. No, já nevím, co chcete. Prosím vás, mě by zajímalo, jste vůbec věřící? Já vám nerozumím. Jestli jste věřící. Cože byste? Jestli jste věřící, jestli máte víru v Boha. V Boha Otce svatého, jestli máte víru. Já nevím, co chcete. Jestli věříte v Boha, jestli věříte v posmrtný život. Co jestli nevím? Jestli věříte v posmrtný život. Slyšíte nevím. mě? Cože? No, ne. Vy máte sluch jako ryž? Po operaci ale. Po zánětu středního ucha. Co? Prosím vás, vy slyšíte mě? Slyším, no. Slyšíte, jo? No, slyším, no. Poslouchejte, co říkám, a opakujte po mně. Liška. No. Liška. Opakujte, prosím vás. Liška. Já nevím co. Liška. Cože? Liška. Hruška, no. No, už jste kousek. No. Liška. Hruška, no. Hruška, ano, správně. A teď si dáme další slovíčko. Podívejte, ne, já vás nebudu, Medvídek. já nevím, co mi zkoušíte. Vy neslyšíte, že ne? Cože? S váma je to ztracený. Přijďte zítra do mý ordinace v 8 hodin. Evropa 2.